že tohle, co teď budu říkat, není připravený, prostě budu to říkat tak, jak to je. Už je to přes 10 let, co mám zničený ty záda. Je tam pořád ty naštípnutý obratle, posunutý obratle, vyhřezlý plotínky, zničený plotínky a ještě se k tomu přidal Bechtěrev nemoc, to je revmatologická nemoc. Plus pak k tomu jsou těžké deprese, hodně těžký, hodně silný. Je to všechno na hovno. Jako pro představu mě pořád bolí i dejchat. Prostě když se nadechnu, tak mě prostě bodnou celý záda od nohou až k hlavě, přes celý záda to bolí extrémně. Můžu chodit, s tímto. Můžu chodit i bez toho, ale to je víc na hovno. S těma berlema je to lepší prostě, no. Tak mám hodně silný prášky na bolest, opiáty, které trvaly asi tak 6-7 let, než mi je dali, takže mám teprve 2-3 roky. Ty to stlumí asi o 20-30%, ale furt je to na prd. Pak mám hrozně antidepresiv a tady těch psychiatrických prášků vlastně, že jo. No, vlastně pořád jak jsem říkal, že by měla být operace, tak furt žádná nebyla, ani nebude, protože furt říkali kvůli věku to nechtějí dělat. Takže to už nikdy nebude, takže já tady už 10,5 let trpím se zádama, jak debil, můžu jenom ležet, celý den ležím, skoro nic nemůžu. Dělám rehábko, hodně těžký, bolestivý a to trochu pomáhá, no. Ještě je tam taková možnost jmenuje se to biologická léčba a tu mi furt nechtějí dát, protože pojišťovna to hradí jenom, když tam máte krevní testy, nějak specificky tam výjdou ty krevní testy, tak pak to platí pojišťovna, mě už to 4 roky nechtějí dát. Pak další věci jsou špatný, ale to už tady nebudu rozebírat a jediný jako asi pozitivně je, že za poslední rok a něco se mi podařilo zhubnout 30 kg z 95 na 65 a to čistě jenom jídlem a cvičení asi jenom 10%, protože já cvičit moc nemůžu, takže jenom dietou jsem to udělal a kdybyste se chtěli na to podívat, co jím a tohleto, jak se mi to povedlo, ta dieta, tak Instagram inv.fit a tam to dávám, no jinak prostě tohle je takový informační po 10 letech v bolestech zád, no. A to jsem tady 50% věcí ještě ani neřekl, možná víc, takže celkově je to na hovno, no a to je tak všechno.